Ahoj, všichni vás zdravím a vítám vás u dalšího videa. Dneska pro vás mám karimatku od společnosti Klimit, nicméně hnedka na začátek. Co kdybych vám řekl, že tato karimatka je jedna z nejpevnějších karimatek na světě? A co kdybych vám řekl, že tato karimatka má na spodní straně 300 000 malých šupinek, které ji chrání? Pojďme se na to podívat. Ahoj všichni, ještě jednou vás vítám u dalšího videa. Dneska, jak jsem říkal, si povíme něco o této karimatce od značky Klimit. Klimit, jak určitě dobře víte, vyrábí spoustu krásných karimatek, mají neuvěřitelné tvary, se strávili spoustu času, utratili spoustu peněz na mapování lidského těla, aby byli schopní říct právě v jakých místech je to tělo potřeba podepřít, aby byli schopní vyvinout svůj unikátní V-systém, který uvidíte, až tu karimatku nafouknu. Takže pojďme se na tu karimatku podívat. Začneme přes parametry, řekneme si něco o velikostech, materiálech, pak si ji nafoukneme, na konci podíváme se, jak vlastně se na ní leží a tak dál. Takže se ničím nezdržíme a pojďme na to. Jak jsem říkal už v úvodu tohohle z toho videa, jedná se o extrémně odolnou karimatku. Proč extrémně odolnou? Spodní strana té karimatky, vlastně ta, na které ležíte, je vyrobená z materiálu 100D Superfabrik. Je to nylon, který je speciálně upravený na to, aby vydržel co nejvíce. Vrchní strana je potom z elastického polyesteru, který zaručuje lepší komfort vlastně při tom spánku. Co se týče rozměrů, karimatka má 182 cm na délku, 58 cm na šířku a 6,4 cm na výšku. Ve zbalném stavu potom měří 23 x 14 cm, tedy je poměrně velká, zároveň váží 1,3 kg. To všechno je právě způsobený tím zvoleným materiálem, který pomáhá tomu, aby ta karimatka byla co nejpevnější. Co se týče teplotního koeficientu, tak vzhledem k použitým materiálům, té tloušťce té karimatky, tak má karimatka koeficient 1,6. 1,6 je poměrně nízký koeficient, vlastně ten teplotní koeficient, ten teplotní komfort se značí od 1 do 9,5, kdy 1 je nejméně, 9,5 je nejvíce. Tady ta karimatka tedy slouží ideálně pro teplejší dny, kdy nepředpokládáme, že by se do nás mohla dát zima vlastně ze spodu od země. Karimatka se nafukuje pomocí bajonetového ventilu. Za chvilku si ukážeme, jak celý ten proces toho nafouknutí vypadá. Teď se podíváme vlastně na to, jak ta karimatka vypadá, když ji vytáhneme ven. Samozřejmě je karimatka dodávána s tímto pouzdrem. Můžeme se podívat dovnitř. Tak si ji vyklepneme. Karimatka je v barvě Teal Blue, nevím, jestli to vyslovu správně. Pouzdro si dáme stranou a můžeme se podívat na to, o čem tu vlastně mluvíme. Velice hezká modrá barva a už ten pocit z toho materiálu je velice přesvědčivý. Ukážu vám detail, jak vlastně karimatka vypadá ze spodu, abyste si všimli tohohle z toho materiálu, toho Superfabriku. Jak jsem říkal, jedná se o 300 000 takových malých šupinek, které právě způsobují to, že ta karimatka je extrémně odolná. Kdybych tedy chtěl, mohl bych si vzít klidně nůž a vyzkoušet vlastně odolnost té karimatky. Co myslíte, přežilo by to? Samozřejmě, že ne, ta karimatka není uspůsobená k tomu, aby vlastně přežila takovýhle mechanický zásah. Tyhle ty šupinky slouží k tomu, aby když budete ležet na nějakém ostrém povrchu, když pod sebou budete mít třeba malý střep nebo ostrý kámen nebo kus dřeva, který bude špičatý, tak aby se ta karimatka neprodřela. Samozřejmě, když to budete chtít propíchnout nožem, tak to vždycky propíchnete. Společnost Klimit na svých stránkách uvádí, že karimatku nafouknete pomocí 10 až 15 vdechů. My si to teďka zkusíme, samozřejmě si to spočítáme, aby jsme věděli, jestli nás tady někdo neklame. Nicméně, dříve než tak učiníme, pojďme se podívat zblízka, jak vlastně vypadá ten bajonetový ventil. Jdu za váma. Ten bajonetový ventil je prakticky naprosto standardní věc, kor potom u karimatek značky Klimit. Ve spodní části je ventil zajištěný, otočím proti směru hodinových ručiček, vytáhnu nahoru, ventil je odjištěný, tedy otevřený, můžu vdechovat v okamžiku, kdy cítím, že ten odpor vzduchu už je takový, že ho nedokážu překonat, jenom v puse zatlačím dovnitř, potom prsty otočím a karimatka je připravená k použití. Teď se vrátíme zpátky za stůl a ukážeme si, na kolik těch vdechů vlastně se nám karimatka nafoukne.
Nevím, jestli jste počítali se mnou, nicméně mi stačilo opravdu 14 nádechů a ten poslední byl takový neúplný, takže nějakých 13,5 až 14 nádechů. Samozřejmě záleží i na vaší vitální kapacitě plic, takže když budete mít menší plíce, nebudou tolik zvyklí, například nebudou tolik vysportovaný, budete to nadechovat třeba 17 nádechy, pokud budete mít velkou kapacitu, může se vám stát, že to nadechnete 10-12 nádechy. Fakt na tomhle hodně záleží. Nicméně si myslím, že právě 13,5 nádechu je opravdu velmi dobrý skóre a pokud to dokážu takovou velkou karimatku nafouknout, takhle málo nádechy, tak jsem naprosto spokojený. Zároveň to i znamená, že jak rychle jste karimatku nafoukli, tak rychle ji vyfouknete. Není v ní tolik vzduchu, díky tomu V-čkovému profilu, který jste mohli vidět, když jsem tu karimatku nafukoval, který ještě uvidíte, až na ní budu ležet, tak je jasný, že ta karimatka bude velice rychle vyfouknutá, velice rychle zbalená. Samozřejmě si na konci tohle z toho videa ukážeme. Ještě něco v rychlosti k té konstrukci, jak jsem naznačoval před pár okamžiky, ten styl V je velice důležitý. Právě to je velká výhoda karimatek od společnosti Klimit, jelikož ten vzduch se tam šíří rovnoměrně, když se na ty karimatky lehnete, stejně tak se ten vzduch rozprostře velice rovnoměrně. Vlastně, když se podíváte na tu konstrukci jako takovou, tak vidíme tady po stranách takové boční panely. Ty panely spojují to Včko při tom nafukování, zároveň zaručují to, že se bude krásně rozprostírat ten vzduch. Co je velice důležité u těch panelů, je jejich funkce stabilizace toho těla. Vlastně tím, že si lehnu na tu karimatku, tak se proti mě takhle hezky trošičku přizvednou ty boční panely a udržují mě vlastně na tom správném místě, takže se nemůžu překulit, nemůžu se dostat mimo tu karimatku, protože to tělo podvědomě ví, že tam už vlastně je překážka a tam už ten prostor končí. Tak jsme si řekli vlastně všechny informace, které jsem chtěl. Teď už nám nezbývá nic jiného, než se podívat, jak ta karimatka vypadá na zemi v praxi, jakým způsobem se vyfokuje a jak vypadá potom v tom složeném stavu. Takže se ničím nezdržujme a pojďme na to. Tak vedle sebe už máme nejodolnější karimatku od společnosti Klimit a troufám si říct, že i jednu z nejodolnějších karimatek na světě. Samozřejmě získala spoustu cen, které jenom dokazují její kvalitu, stejně tak jako ten fakt, že společnost Klimit na ní dává doživotní záruku. Tedy pokud by se vám stalo, že se někde něco rozlepí, za prvý z toho bát nemusíte, protože se to nerozlepí, a za druhý Klimit vám to zdarma všechno opraví, což je opravdu paráda. Takhle, když tu karimatku vidíme před sebou, lépe si všimneme toho Včka, vlastně té konstrukce, jak jsem říkal, postranní panely, které vás vlastně stabilizují na místě. Pojďme si na tu karimatku jenom rychle lehnout, ať si dokážete představit, jak to vlastně tak nějak může vypadat. A prostě bez problémů, ani se nebojím si na ní lehat, protože mě chrání 300 000 malých šupinek. Opravdu je to super. Musím říct, že ačkoliv mám širší záda, tak i tak se mi poměrně dobře leží. Samozřejmě ty boční panely mě chrání, abych nevyklouznul z toho karimatky ven. A když jsme si ukázali, jak se na té karimatce leží, řekli jsme si všechny důležité fakta, které byly potřeba říct v okamžiku, kdy byla nafouknutá, tak tu karimatku můžeme samozřejmě vyfouknout. Ještě dříve, než tak udělám, je super si všimnout, že ta karimatka se dá půlit i za předpokladu, že dole je ten super fabrik, jak ho sám Klimit nazval. Pro vyfouknutí nám stačí otočit tímhle s tím bajonetovým ventilem směrem proti směru hodinových ručiček a v tuhle chvíli se nám začne vzduch hnedka valit ven. Slyšeli jste to? Krása. Teď si pojďme karimatku položit a zbalit si ji. Tak je vidět, že karimatka se dá zbalit velice rychle, samozřejmě musím ji přerolovat, protože jsem tam na první pokus nechal poměrně dost vzduchu, takže se mi nesložil do toho tvaru, který bych potřeboval. Nicméně pro demonstraci to určitě stačilo, v tuto chvíli jenom zavřu ventil nebo můžu nechat otevřený, to už je potom na vás. Já vám děkuji za pozornost, ještě jednou Armored V od společnosti Klimit, jedna z nejpevnějších, možná i nejpevnější a nejodolnější karimatka na světě. S těmito informacemi se s váma loučím, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nás lajknout, sdílet, odebírat a komentovat, pokud vás zajímá něco dalšího. Budu se těšit u dalšího videa, mějte se krásně, ještě jednou díky za pozornost a ahoj.